Už to vypadalo, že plavební sezóna na Schwarzmeerském kanálu se letos vůbec neuskuteční. Ale ti, kteří tuhle tradici udržují, to nevzdali. A tak se tady i letos symbolicky bude plavit dříví, jako kdysi. My začneme o 2 měsíce později, my začneme 18. července na Jeleních vrších, kde jelenovrští občané a jejich kamarádi a blízcí a novopečí hasiči budou mít slavnosti hiršperské, bude to na Hiršperku neboli Jeleních vrchách, a my v rámci toho budeme mít první plavení letošní. Přesně na den, o měsíc později, sezona vyvrcholí opět na Jeleních vrších. I autor a stavitel kanálu Josef Rosenauer by byl určitě potěšený tím, že se na údržbě jeho díla právě pracuje, a to hned na 2 místech. Vojenské lesy a statky, které rekonstruují želnařský smyk, který umožnil přežití Schwarzmeerského plavebního kanálu po skončení vídeňské plavby až do začátku 60. let minulého století už. Lesy České republiky provádí rekonstrukci Schwarzmeerského plavebního kanálu od rozvodí na povodí Dunaje. Mělo by to být až tam, kde končí český úsek. V tomto případě se turistům otevřou atraktivní a dosud neznámé úseky Schwarzmeerského kanálu. Na zámku v Žirovnici můžete být i s dětmi u osvobození zakleté princezny Lucinky a ještě absolvovat prohlídku od sklepení až po věž. Stačí si zarezervovat některý z termínů. A my jsme byli hned u dvojité premiéry. Nejen té letošní, ale především zámeckého vystupování divadelního spolku Žirovnice. Zájem diváků byl opravdu velký. Každý rok teda se dělají tyhle ty noční prohlídky tady na zámku a vždycky o to bejvá zájem, protože je to pro děti, jo? A takže je to vždycky taková nějaká pohádka, prochází se teda těma prostorama tady po zámku, takže tím pádem jako to docela láká a navíc už jsou tady lidi na prázdninách a tak, takže s těma dětma už jsou rádi, že někam můžou se podívat. No. Na zámek pochopitelně patří pohádkové příběhy, jen je důležité, aby správně zapadly do celé prohlídky. Každá pohádka by měla mít šťastný konec. Dopadne to dobře. Princezna a její 2 družky, které zaklela zlá čarodejnice, budou zbaveny toho zakletí a všichni se budou radovat. Necelá pohádková hodinka, při níž děti uklízely třeba rozházené princezniny knoflíky a pak dostali ze zámecké kuchyně nejen perníčky, ale i barevné knoflíkové medaile, malé diváky rozhodně bavila. Bylo to moc pěkný, děti to bavilo a ku podivu ani moc nezlobili. Je to velice neotřelý nápad, vhodný naprosto pro takové rodiny s dětma, jako jsme my. Máme 2 děti, přišli jsme i ze Škagrovou, která má ještě další 3, všechno holky. Prošli jsme si to tady a nejenom nám, ale hlavně dětem se to moc líbilo. A co se nejvíc líbilo samotným dětem? O, ten perníček. O, ty knoflíčky. A líbila se ti princezna? Ano. Nejvíc se mi líbilo čarodějnice. A že to dobře dopadlo? Jo. Další noční pohádkové prohlídky na zámku v Žirovnici se uskuteční 24. července a 7. a 14. srpna vždy od 18 a 20 hodin. Vzhledem k omezenému počtu návštěvníků je nutné si vstupenky rezervovat.